Tomáš Staněk finišuje s olympijskou přípravou. Tomáši, tak co už máte za sebou a co vás ještě čeká do odletu? Tak mám to za sebou spoustu. Příprava finišuje, graduje a čeká mě ještě poslední závod v Schönbecku v Německu. A teď 20. vlastně v sobotu, myslím. No a pak poslední týden nějakého trénování, lazení, ale už nebudem asi nic nějak extra. Spíš to bude do kvality a trošku odpočívat, protože jsem toho udělal docela dost. Jste na tom posledním závodě si hodil sezónní maximum 20.90. Předpokládáte, že nějaké takovéhle metry by mohly stačit na to olympijské finále? Třeba v Tokiu to tak zrovna bylo? V Tokiu to tak bylo, uvidíme. Vlastně v Riu to bylo o půl metru míň, ale takovouhle se vyvíjí neustále, bohužel směrem nahoru. Ale to neznamená, že v Tokiu bude, teda že v Paříži bude potřeba 21.5, uvidíme druhýho. Spousta lidí z toho může být nervózní, naopak se to spoustě může povést, takže ty kvalifikace jsou zrádný a těžko to jakoby nějak předpredikovat, že uvidíme druhýho. Pro vás je to třetí olympiáda, první byla v Riu, druhá v Tokiu, teď je to Paříž, je to blízko, je to pro vás třeba ideální, že nemusíte řešit ty časové posuny a dlouhou cestu? Já jsem za to moc rád, protože vlastně my poletíme, já vím, hodinu a půl, dvě hodiny. Je to, i když teda je to trošku jižněji, jihozápadněji, tak budeme mít asi podobný klima, co je tady, podobný čas, časový pásmo, takže z tohohle hlediska jsem rád, že člověk si nemusí lámat hlavu s nějakýma jetlagama a takovýma úplně zvykání na jiný teplotní i vlhkostní podmínky, takže jsem za to moc rád. Tak přejeme hodně zdraví a držíme palce. Děkuju moc.